Takže vážení přátelé, máme tady další super zážitek. Opouštíme si cíly po 3 měsících skoro. Perfektní záležitost. Užili jsme si to tady nádherně. Takže se loučíme ze Sicílí. Dejte se moc hezky, zdravíme vás. Ahojky, ahoj. Ahoj, ahoj. Takže poslední pozdrav ze Sicílie. A odplouváme tam zpátky na pevninu evropskou a pokračujeme dál. Tak čau, čau. Ahoj.